a folklor, který je součástí... Slavnosti vinobraní patří od nepaměti k podzimnímu programu mnoha moravských vesnic a měst. Po dlouholeté přestávce se k této tradici před 6 lety vrátili také v Dolních Dunajovicích. To, že jsou Dolní Dunajovice obcí plnou šikovných lidí, dokazovala kulturní část programu. Na místním náměstí se předvedly jak oceňované folklorní soubory, tak ty moderní. Vinobraní je však slavností nejen kulturní, ale především gastronomickou. Vůně burčáku, vína, guláše a dalších rozmanitých pochutin se linula kolem náměstí a přilákala tak do Dolních Dunajovic nejednoho gurmána. Pořadatelem dnešní akce je Český zahrádkářský svaz. Tento pořádá už 6. rokem tady. Jak jsem říkal v tom úvodu, on je to takový fenomén těch Dolních Dunajovic, že ty spolky tady nejsou takový samostatný. Ty spolky si se vzájemně propojují, jsou provázaný a pomáhají si. A právě, já nevím, třeba jsou tady slavnosti vína, ty pořádají tenisti, ale zahrádkáři jim jdou pomoct. A je to taky obráceně, je to vlastně provázané tím, že teďka je vinobraní, které pořádá oficiálně Český zahrádkářský svaz, nicméně jsou to tenisti, je to klub seniorů, který zde máme, jsou to jednotlivci, kteří tu vystupují, Dunaj jako děti, taneční skupina, tancování pro radost, vlastně všechno to, co jsme tu dnes viděli, tak je provázáno tím jedním zájmem. Aby to vinobraní dobře dopadlo, aby to byl pěkný zážitek pro nás, kteří tu nějakým způsobem spolupracujeme, a taky pro ty návštěvníky, aby je to upoutalo a aby se jim tady líbilo. Protože o to nám jde, aby se nám líbilo, že jo? Tak je to teďka aktuálně 6. ročník, který navazuje vlastně na tradici, která byla dřív. Otcové, dědové kdysi pořádali vinobraní tady potom, který bylo ale přerušený dobou, která nastala. Nicméně Český zahrádkářský svaz se před těmi 6 roky rozhodl, že tu tradici obnoví, tak jsme se domluvili a udělali jsme první vinobraní před těmi 6 lety a už to první si myslím, že bylo velmi vydařené. Pestrý program 6. ročníku se postaral o potěšení estetické, no a o potěšení z delikátních chutí se postarali místní vinaři, kteří návštěvníkům nabídli svá vína i čerstvý burčák. K ochutnání byly také grilované dobroty nebo třeba guláš a langoše. Tak já nabízím burčák. Burčák máme z odrůdy Irshay Oliver, což je pro některé třeba pro turisty je to zajímavá odrůda. A jinak je lákám na to, že je sladší, že není úplně taky přejitý. Nabízíme takové krásné langoše a tak strašně dobré, že taková fronta tam stojí. A máte nějaký speciální recept? Děláte si všechno sami? Máme speciální, už nám pochybělo a už jedna šla a doma míchá jogurt, mouku, všechno dohromady. A ještě budeme pokračovat. Máme tady s pepřem sýr, s bylinkama, česnekový, ořechový a potom slaný sýr. Co tady dneska návštěvníkům nabízíte? Takže my nabízíme víno místních vinařů, takže od těch vinařů jsme vybrali po 4 vzorkách a nabízíme to tady návštěvníkům vinobraní, aby mohli ochutnat a zakoupit si víno. To znamená roční 2015 nebo i ne? Většinou roční 2015. Jak to vypadá s novým ročníkem? Tak vinobraní už začalo samozřejmě. Prvními odrůdami je Millerka, Muškát, Irshay, Veltlínské červené rané a zatím ten ročník vypadá velice slibně. Vinobraní vznikalo za organizační účasti spolků Dolních Dunajovic a do dění se zapojilo také vedení obce. Součástí programu byly vtipné scénky zarážání i otevírání hory a právě v protagonistech tohoto vystoupení jsme mohli spatřit i místního starostu. Dunajovičtí také předvedli, jak to dopadá se zlodějem, který se opováží do uzamčených vinohradů. Půjdete k soudu, máme pěknou, krásnou soudkyni a nejste nevinný. Ukradl jste jeden hrozinek? Co jeden? Ukradl jste hrozně hroznu! Já jsem ho viděl! Kolik se ukradl těch hrozinků? Hodně! 2 metráky! Tak vinobraní začínalo aktuálně v 13 hodin, kdy bylo takzvané zarážení hory. To znamená, když se zarazí hora, tak do té hory, do toho vinohradu už nemá vstup nikdo, kromě pár vyvolených, jako jsou těhotné ženy, možná nemocní a pár jednotlivců. Jinak tam je vstup zakázaný. A to bylo právě děláno u vinohradu. A to zarážení hory pokračovalo potom tím, byla u toho kapela samozřejmě dechovka, byli tam krojovaní, jakože byl tam starosta, byl tam radní, byl tam soudce, byl tam burčák, byli tam lidé, prostě bylo tam všechno to, co k tomu patří, k té atmosféře, která tam byla. A oni potom z toho zarážení hory šli, nebo někteří vyvolení jeli na kočáře
na náves, sem na plác a tady bylo to oficiální zahájení toho vínobraní pro širší veřejnost. Pro ty vystupující, pro ty účinkující i pro tu veřejnost, která přijela. Na akci vystoupili domácí soubory Tancování pro radost Katky Valeriánové, Místní mužáci, Just Machine z Dolní Dunajovice, které předvedly ukázkový průřez tanců svého repertoáru a dětský národopisný soubor Dunajek s programem Prádelko. Z Valtic přijel vinobraní podpořit ženský sbor Výběr z Bobulí. Hosté se ještě mohou těšit na ohnivou show, na to přijedou nějací aktéři z Brna a potom si myslím, že bude i vypouštění balónku štěstí, tam si každý napíše to svoje přáníčko a to přáníčko vypustí potom vzhůru k nebesům a bude očekávat, zdali se mu splní. Bude hrát kapela Romana Horňáčka, k tanci, k poslechu, já si myslím, že atmosféra bude pěkná, počasí se nám vydařilo, přestože předpověď byla taková jakási nejistá, jediný den mělo pršet v sobotu, ale dneska se nám to opravdu vydařilo, takže já si myslím, že do pozdních nočních hodin se budeme veselit a bavit. A vlastně o tomto vinobraní je o setkávání, o povídání si, o víně, o přátelství. Oni jsou vinobraní, která se pořádají třeba v Mikulově, ve Znojmě a to je spíš komerční záležitost, ale my se tu bavíme, veselíme a povídáme si. Jak jste spokojen s účastí? Já jsem spokojen. Mně se to líbí, já si myslím, že i ostatní pořadatelé a účinkující, že jsou spokojení. Já si myslím, že i návštěvníci, kteří přijeli, takže se budou mít na co dívat, čím se bavit, že si odvezou zážitky. Díky tomu, ono to vždycky o počasí. Když je dobré počasí, hojnost bývá těch návštěvníků dobrá až výborná. Letos nám ty akce tady v Dunajovicích vyšly všechny, protože to počasí bylo v skutku dobré. A tak já si myslím, z mýho pohledu výborný, za jedna.